Malý svět barev, tak se jmenuje výstava brněnského výtvarníka Martina Hodka. Od 5. května zdobí jeho pastely a akvarely stěny centrálního příjmu v ústavu. Je tady něco přes 40 prací teda vystavených, je tady akvarel a hlavně pastel. Pak jsou tady takový prostě různý kombinace těchto technik. Je tady něco s kvašem, ale kvašem to je to prostě pomocná technika, jako to, jak se s těma barvama. A jinak je tady hlavně Brno teda, nebo brněnský věci, jsou tady věci z Vysočiny, aspoň na ukázku, je tady Pálava na ukázku, jsou tady severní Čechy, respektive český Středohoří a takový různý, trošku něco vody je. Co se týká těch technik, kterými malujete, která je vaše nejoblíbenější? No tak oni ani ne tak nejoblíbenější, jako nejnutnější, protože mě zlobí ruce. A trošku mě teda začíná nějaký takový ty choroby neurologický od páteře a takovýhle, takže jako já spíš musím si techniku najít, abych mohl dělat třeba s takovým vnitřním potíže psát. Ale jako kreslit za pánbu ještě můžu. Ta technika spíš odpovídá tomu, co dovolí ta ruka. Jasně. A který z těch obrázků je třeba váš, ke kterému máte takovej největší vztah třeba tady? Dá se říct si, nebo co nejraději malujete? V podstatě nečiním rozdílu. Jako. To spíš jde o takový ten něco, co evokuje nějakou náladu, nějaký pocit prostě z toho. Jo, ať už je to starý Brno, já jsem poprvé v životě nakreslil tamhle tramvaj, respektive šalinu teda. Jako. Tohle je takový motiv třeba tady toho Petrova, to jsem si chodil na Spielberg, ale prostě furt se mi tam nic nelíbilo. A jenom jsem zjistil, že teda, je tam jeden takový krásný pohled, no tak jako z toho, no, tak, nebo teda já mám pár dobrých kamarádů fotografů, takže jako vlastně jsem schopný transponovat i to, co on vidí tím fotoaparátem, tak přetransponovat si to do mýho pohledu a do mých barev. Hodkova tvorba je inspirována kromě Brna a Vysočiny i trampingem a vojenskou historií.